Ahoj všichni, mé jméno je Roman a v tomhle videu bych vám chtěl představit portál Ardet, se kterým jste se už někteří možná setkali na jedněch z prvních závodů letošní sezóny o Valašský pohár. Chtěl bych tady předvést některé funkce, které portál nabízí, jeho silné stránky a je toho dost, takže video bude předpokládám dlouhé. Přestože nejsem nějaký zdatný střihač, pokusím se vám tady zmínit časy jednotlivých částí videa, které vás třeba konkrétně můžou zajímat. Nebo budu rád, když si prohlédnete video celé a dáte mi pak zpětnou vazbu na to, co se vám případně líbí, nelíbí a za jakékoliv ohlasy budu samozřejmě rád. Můžete se se mnou spojit na Instagramu, profil ardet.eu, anebo na e-mailu podpora@ardet.eu. Pustíme se do toho. Chci prvně zmínit, v úvodu chci zmínit funkce, které portál nabízí, čím je jedinečný a co bych chtěl tak tedy nějak vyzdvihnout. První za mě feature, která se mnohým může hodit, je SOS člen. O čem to je? Je to z praxe. Příklad je, že jedete ráno nebo plánujete na nějakou soutěž a jste třeba v přesném počtu. Náhle se některému z členů něco stane a nemůže jet. Tím pádem byste všichni spoléháte na to, že si buď to někoho najdete přímo na místě, a nebo začínají takové ty háňky na poslední chvíli. Proto jsem do portálu zaimplementoval tady SOS člena, který vlastně, když si vytváříte profil, tak můžete se jim stát a to je to vlastně o tom, že když jede tým na nějakou soutěž, vypadne mu ten člověk, jak už jsem zmínil, tak u té soutěže je tlačítko SOS člen, kde když si to přihlášený uživatel rozklikne, tak vidí lidi, kteří se zaregistrovali do tohoto programu SOS člena a dali si dojezdovou vzdálenost, která pokrývá tuhletu soutěž. Live výsledky. Tohle je feature, která hlavně usnadní práci pořadatelům. Z mých zkušeností ne všude bývá možnost se průběžně dívat na průběžné pořadí nebo startovní listinu, kde nevíte vlastně, za jak dlouho jdete, pořád musíte někoho posílat k tabuli. Tabule bývá někdy třeba obraná o 3 místa dopředu, takže nevíte, jestli jdete za 5 týmů nebo jdete za 8 týmů. Live výsledky tady jsou jednak na usnadnění práce těmto pořadatelům, kde nemusí vymýšlet žádnou Excelovou tabulku, kterou nasdílejí, kde by museli vytvářet nějaké funkce, které automaticky přepočítají průběžné pořadí. Tak je tady pro vás, že víte, jak na tom jste, pokud jste už běželi, anebo za jak dlouho běžíte a nemusíte pořád někoho posílat. Náborový systém, za mě věc, která se až divím, že za tu dobu, co tady požární sport je, zatím nevzniklo žádné centrální místo, kde by ať už týmy, které shánějí členy, nebo lidi, které požární sport zajímá, by mohli dát informaci o tom, že chci začít běhat. Je tady někde poblíž tým, který by mě vzal pod svá křídla. Náborový systém popíšu později ve videu. Sdílený týmový kalendář, opět z praxe. U nás, nebo je to tady pro ty, kteří neustále zažívají třeba ve čtvrtky, pátky, zprávy typu, kam že máme namířeno. A tady, když jedete na nějakou soutěž nebo jste součástí třeba nějaké ligy, tak se vám dávají tyhle ty události, ať už začátek rezervace nebo kolikátí běžíte do sdíleného týmového kalendáře, který si můžete dát odebírat. Automaticky se vám to tím pádem vkládá do mobilu, nemusíte si tam manuálně dávat tyhle ty události jako začátky rezervací, anebo
kdy je jaká soutěž a je to sdílené napříč všemi členy týmu tady na portálu. Další věci, které jsou už spíše takové obvyklejší, je překlad portálu pro češtinu i slovenštinu. Sdílená správa rezervací, už to není o tom, že někdo se stará o rezervace a tedy když se rozhodnete někam nejet, tak musíte psat tomuto člověku, že hej, odhlás nás, anebo vy jako tým máte právo rozhodovat o tom, že jedete nebo nejedete. Můžete, kdokoliv, kdo je členem týmu, může tyhle ty rezervace rušit. A zároveň, jak je tohleto sdílení pokryté, tak se nemůže stát, že nechtěně třeba zarezervujete tým 3krát a zberete pozice v rámci soutěže někomu jinému. Ale o tom později ve videu. Tím bych asi ještě, co bych zmínil, jsou pro pořadatele soutěžní formuláře, že nemusí vymýšlet žádné Google Forms, posílat odkazy někam. Tady na portálu si vytvoří dotazník a týmy můžou přímo tady odpovídat na to, co vás jako pořadatele zajímá. A jak už jsem zmínil na začátku, budu rád za vaši zpětnou vazbu, pokud vás něco napadá nebo něco se chová jinak, než byste očekávali, dejte mi vědět, budu hodně rád. Ať už to na Instagramu, nebo tady skrz formulář. Začal bych tím, že na portálu se pohybujete a reprezentujete sebe jako asi členem nějakého týmu. Takže k tomu, abyste mohli tady pracovat, je zapotřebí se nejprve zaregistrovat. K tomu slouží tady tlačítko Začít nyní, kde uvedete svoje informace, samozřejmě z nějaké základní. Já tady dám testík třeba, přezdívka, jak chcete, abyste na portálu byli, jak se chcete zobrazovat v rámci portálu, pokud neuvedete. Nemám jinak asi variantu, než zobrazovat vaše jméno, které dáte sem, jinak budete zobrazovaní přezdívkou. Přihlašovací jméno, tím, když to tady uvedete, tak se vyhnete tomu, že musíte vyplňovat zdlouhavý e-mail, když se přihlašujete. Takže já když tady uvedu tester třeba tester, tak nemusím při přihlašování používat ten e-mail. E-mail, jelikož já už jsem zaregistrovaný a mám těch mailů mraky, pro mě je teďka nejjednodušší vytvořit si nějaký dočasný e-mail, skrz který se budu přihlašovat, skrz který potvrdím svoji registraci. Tak potvrdit heslo. SOS člen, jak už jsem říkal, když se zapíšete do tohoto programu SOS člena, tak se v rámci soutěží budete nápomocní týmům, kteří třeba zjistí, že by jinak nemohli jet, pokud by nezískali nějakého náhradníka za člověka, který nemůže jet. Výchozí bod, nechci po vás rozhodně adresu bydliště, stačí, když dáte nejbližší město nebo nějaký centrální bod, odkud chcete, aby se tohleto počítalo, a dojezdovou vzdálenost, na jak vzdálené soutěže jste ochotní v případě něčí potřeby dojet. Takže já tady dám třeba 35 km pro tenhle příklad. Pozice, které po žádném sportu běháte, když uvedete to, co běháte, tak zase, když si někdo otevře tlačítko SOS člena u soutěže, uvidí, potřebuju savičáře nebo potřebuju košaře, tak se vyhnete tomu, že někdo schání třeba proudaře, proud, který vy neběháte. Když to tady bude uvedeno. Taky, když uvedete svůj Instagram, tak příkladu někdo vás uvidí váš tým na soutěži, řekne si, jo, tamhle ten košář byl suprový, zkusím mu napsat, otevřu si týmový profil, najdu si pozici košář a vím, kdo běhá tady tomuto týmu košaře. Souhlasím s podmínkami, ověřovací e-mail byl odeslán, přijde mi ověřovací e-mail, otevřu,
A samozřejmě čekal jsem moc dlouho, takže si chvilku počkáme na to, než se mi to tady ověří. A po odkliknutí toho odkazu se mi potvrdí moje registrace. Teď jsem tedy schopen se přihlásit. Jo, tak. Tady jsem dal QR a přihlásit se. Tak, nyní už jsem přihlášený. Teď, když už mám profil, tak se potřebuji přidat k nějakému týmu. Založení týmu je jednoduché, buď kliknete jenom na tlačítko, vyplníte potřebné informace, ale předtím, než se pustíte do zakládání týmu, tak vás prosím, podívejte se prvně, jestli tým, kterého jste členem, už náhodou na portálu není. Jak já jsem dával některé zpětné výsledky soutěží, tak jsem týmy už vytvářel a může se stát, že vám usnadním tenhle ten krok a jednoduše se jenom přidáte do týmu. Takže nevím, co bych dal. Ať mám jistotu, že ten tým na portálu není, tak řeknu, že existuje nějaká obec, třeba Zebra. Zebra určitě nikde neexistuje. Jenom takhle předvádím, že prvně si ověřit, že neexistuje a teďka přejdu do založit tým. Vyberu nějakou část republiky, dám si Zlínský kraj, Vsetín, název sboru, jak už jsem říkal, Zebra neexistuje, tím pádem nenalezenou. Tak, co udělám dál? Definuju název sboru organizace, teďka když už, dejme tomu, zakládáte družstvo mužů a potom budete zakládat družstvo žen, tak už to na portálu bude a vy jenom vyberete. Takže teďka název. Dejme tomu, že si říkáte jinak než je název sboru, takže nevím, byste si říkali žirafy, nebo byste byli jenom družstvo B. Když uvedete jenom, že jste družstvo B, takže já bych tady dal třeba Bčko, tak když je ten název kratší jak 3 písmena, 3 znaky, tak se to spojí, 5 znaků, tak se to spojí s názvem sboru. Takže by tohleto určitě bylo Zebra B. Pokud bych sem tady uvedl třeba, nevím, žirafa, je to delší jak 5 znaků a tím pádem jsem na portálu budu zobrazovat jako žirafa. Zebry a žirafy. Tak, kategorie, žádám o vytvoření kategorie mužů. Tohle to vlastně bude sloužit jako nějaká vizitka vašeho sboru, takže můžete se tady nějakým způsobem prezentovat, ať už tady uvedete svůj Instagramový profil, díky kterému si lidi můžou jednoduše najít vaši sociální síť, nebo týmovou píseň, kterou může třeba aktivní pořadatel nebo pořadatel zběhlý tady v používání portálu Ardet využít na přípravu na vaši přípravu na základně pro namotivování vás. Můžete to tady uvést, pořadatel může využít týmové moto, taky komentátor uvidí, co je vaším motem, může to taky zmínit na soutěži. Otevřeno pro veřejnost znamená, že pokud je tým otevřený pro veřejnost, kdokoliv může připojit se do týmu, ale když je tým otevřený pro veřejnost, manipulovat tady s tohle vizitkou týmu může pouze manažer týmu. Pokud je tým zavřený a vy přidáte nějakého člena pouze, ne manažera, tak člen může přidávat profilové fotky nebo podobně. Předvedeme si. Takže já teďka mám hlavní věci, povinné věci zadané, kliknu si na založit tým, tím pádem mně jako administrátorovi přijde žádost. Jo, je tady nějaký tým, který žádá o schválení. Vznikl tým Zebra, podívám se, jo, tady nějaký testík, se automaticky stává manažerem, když žádá. Tak, dobře, posoudím to, schválím to. Ve chvíli, kdyby ten profil tam existoval, já dělám ještě kontrolu, a tam, jak jsem zmínil, dvakrát vznikne třeba tým Zebra. Takže já bych tuhletu druhou žádost, pokud by se jednalo o stejný tým a nebylo by to třeba Bčko, tak já to zamítnu,
dám vás k tomu už existujícímu profilu a dám vás jako manažer, ať můžete s tímhle týmem manipulovat. Pro teď já jsem to tedy schválil a co se tedy stalo, že žádost byla přijatá, mám tady tým Zebra, že jsem členem a už, jak jsem zmínil, jsem manažer. To tedy znamená, že můžu přidávat týmy, přidávat členy týmu, můžu manipulovat s touhle vizitkou sboru, vizitkou týmu a můžu ten tým tedy už registrovat na soutěže. S tímhle bych se tedy přesunul na samotné vytváření soutěží. Tohle je spíš sekce pro pořadatele soutěží, ale jak to tedy může asi probíhat, než jít na soutěže a přihlášený uživatel už vidí políčko vytvořit soutěž. V rámci toho je zkušeností opět jede se na soutěž, vím, že soutěž je třeba ve Vsetíně a co udělá navigace, začne vás navigovat do centra města. Nebo můžete zkoušet hledat fotbalové hřiště, nějaký plac, co vypadá jako fotbalové hřiště, ale soutěž může být opět a z největší pravděpodobností bude úplně někde jinde. Takže já jsem tady zavedl to, že soutěž se váže k trati, takže pokud chcete založit soutěž, musíte prvně mít jistotu, že ta trať už existuje. Já tedy vytvořím soutěž na nějakou již existující trať, třeba Leskovec. A co se tedy stane, že když já si potom otevřu tuhletu soutěž a dám si navigovat ten den, tak navigace mi dovede přímo k téhleté trati, která prošla nějakou kontrolou a tudíž vím, že to není navigace do středu města, ale je to opravdu k téhleté dráze. Název soutěže dáme testovací soutěž VHL, kde ten moment, kdy se otevře registrace, si vy budete moci vyzkoušet průběh té registrace, ať nejste zaskočení den, kdy to bude třeba na ostrově, to uvidíte, kdy to bude na ostrou soutěž a vy byste se s tímhle portálem setkali poprvé. Od toho bude sloužit tahle ta testovací soutěž, která proběhne soutěž dám, že bude probíhat 17. ale zahájení registrace bude probíhat tuhletu neděli od 18. hodiny a registrace bude zároveň probíhat tady do té fiktivní hodiny, do toho fiktivního dne. Co bych ještě tak mohl říct? Pro pořadatel může si uvést nějaké pravidla soutěže nebo nějaké informace pro soutěžící, jméno, telefon, kontakt, cokoliv uznáte za vhodné, že chcete ještě uvést, například výši startovného, bude to na přehledném konkrétním místě a ušetříte třeba někomu čtení dlouhých pravidel. Ale je to na vás. Pokud budete soutěž někde vysílat třeba na YouTube, můžete zde taky uvést potom parametry soutěže, které slouží třeba pro někoho, kdo bude si filtrovat soutěž, že nechce běhat na asfaltu, aby si neponičil hadice. Můžete tady uvést, že trať je na trávníku. Tyhle některé štítky jsou rovnou čerpané z tratí, takže nemusíte uvádět. Je to na vás, když to uvedete, ničemu asi neublížíte. Takže dám třeba, že to je soutěž na 2B. Typ rezervace, klasická výběr pozice, kde si vyberete konkrétní místo, kolika chcete běžet, nebo tady existuje jednoduchá, kde se jenom dáte zaregistrovat na soutěž a po ukončení registrace se automaticky vylosuje startovní pořadí. Takže já dám klasická, s tímhle se asi nejvíce budete setkávat. Omezení rezervací, to je zpět feature férových rezervací, kde pořadatel může zapnout ten mechanismus na zabránění tomu, že jeden člověk zabere místa třeba i třeba nevědomě zabere 5 míst a bude využívat reálně jenom jedno, nebo ať se vyhne tomu, že bude zabírat místa pro někoho dalšího. Tady tohleto je, že o tom, co tady nastaví prvních 30 minut, bude platit, že rozptyl mezi
rezervacemi jednotlivce bude třeba 10 sekund, tudíž dám, aby jsme to na tomhletom demo viděli výrazněji, dám třeba ty 2 minuty, tudíž když někdo zarezervuje tým, tak do rezervace dalšího týmu tímhletím uživatelem musí uběhnout 120 sekund. Sledování startovného, pokud máte platbu předem na soutěž, tak uvedete a potom, kdy můžete ve startovní listině zaklikávat, jo, tenhle tým už zaplatil, nebo s tímhle týmem jsem se domluvil, že zaplatí na místě. Vytvořit soutěž, proč mi to nejde? Jo, nezvolil jsem kategorie. Kategorie musí družstvo, které není v této kategorii uvedené, tak se na soutěž nezaregistruje. Tak, vytvořit soutěž a soutěž založena. Tím pádem, jo, úspěšně můžeme vidět, že registrace začíná tady za 2 dny. Zároveň, jak se tahle soutěž blíží, bude už tady, já jsem 17. tak by se měla objevit i na hlavní stránce, že blíží se testovací soutěž. Testovací soutěž. Tak, proto, abychom si demonstrovali tu registraci, tak já dám registraci, že bude začínat za chvíli. Teď dám, že registrace bude začínat ve 4 dnes. Potom to změním, abyste si to vyzkoušeli i vy. A ve 4. Tak. Vložit změny. Registrace mi tady začíná za 2 minuty. Teď bych se mohl přepnout jako ten druhý profil, co jsme si založili, a do soutěží a vidím, že tady mi začíná registrace za 2 minuty. Když si přepnu na tuhle soutěž, jo, teď ještě nemůžu se zaregistrovat, nemám nic dostupné. Mezitím si tady můžeme předvést tlačítko SOS členů, jak jsem zmínil, když mi bude někdo chybět, trati, která je konkrétně vázána, kde je, a já jsem si zvolil nějaký svůj výchozí bod, odkud jsem ochoten dojet, tak vidím, že sáním třeba jak tady péčkaře, vidím Matyáše, kontaktuju ho tímhletím tlačítkem. Tohleto odešle e-mail tomuto uživateli. Vy ten e-mail, nemusíte se bát, že by někdo takhle získal vaše e-maily, on vám na to nemusí posílá to systém, takže dokud vám na to někdo neodpoví, tak nezíská tu vaši e-mailovou adresu. A nebo můžete kontaktovat asi rychleji tady na Instagramu a dotyčný vám na to odpoví. A co tady vidím, je tým schválen. Během soutěže tady uvidíte tedy průběžné výsledky, že startovní listina, kdo je na připravené základně, kdo je třeba v kategorii mužů aktuálně první, kdo je třetí, jaký čas musíte dát, všechno je to tady přehledně automaticky přepočítané, když někdo zlepší čas, je to posunuté tam, kde zrovna náleží. Nějaké statistiky o soutěži, jaký je průměrný čas levého proudu, průměrný prostřik, nejrychlejší levý proud, nejrychlejší pravý proud. Je to potom podle kategorií, které jsou zaregistrované, který terč je podle statistik náročnější na sestříknutí. Galerie, zde můžete dávat během soutěže videa, nevím, odkazy z YouTube, nebo když se zmíníte tuhle soutěž na Instagramu, později můžete, pokud jste fotograf, tady zmínit link na vaši galerii a účastníci téhle soutěže takhle jednoduše se dostanou k fotkám ze soutěže. Takže, jak už jsem zmínil, parametry, tohle je děděné ztratí. Pokud uvedete ještě nějaké speciální parametry, projeví se to tady, kategorie, typ soutěže, organizátor, byl by tady i telefon, e-mail a to ostatní, co byste proběhli. Za 4 vteřiny nám tady začne boj o startovní pozici. Tak, bum, rychlá rezervace. Tak, v tenhle ten moment rychlá rezervace znamená, že nejbližší políčko od vrchu vám vznikne rezervace na slot, kde do 5 minut si musíte navolit tým, pro který je ta rezervace vytvořena. Takže já teďka nemusím, jak máme na velmi známém portálu
kliknu, že chci běžet na tomhletom místě, dohledat si rychle družstvo svoje a, a potvrzovat to a riskovat to, že během toho mě někdo předběhne na to místo, které bych chtěl. Teďka je to zarezervované, pokud v těch 5 minutách potvrdíte nějaké družstvo, tak běžíte na téhleté pozici. Pokud ne, pozice se automaticky uvolní a může vám to zabrat někdo jiný. Tuším, jo. Takže já si teďka tady zvolím ten svůj tým Zebra. A nebo pokud bych registroval pro někoho, tak si tým jenom dohledám. A teďka, jak když si zaregistruju potvrdím, že chci registrovat ten svůj tým. Já když teď, jak jsem tam nastavil omezení rezervací na prvních 30 minut, budu chtít zaregistrovat ještě někoho, tak vidím, že ještě 42 sekund od svého kliku si musím počkat. Kdybych teďka zrušil tuhle rezervaci, tím pádem jsem žádnou nevytvořil, tenhle timeout se resetuje a můžu tam přeregistrovat někoho jiného. Ale zase, mezi těmi mými rezervacemi od poslední rezervace ubíhá ten nastavený čas tím pořadatelem. Takže mezi tímhle je to pro ostatní týmy, že můžou stihnout se zaregistrovat, je to takové za mě férovější, ale záleží na pořadatelích, jestli to tam aktivují či ne. Takže tohle jsme si předvedli registraci. Aby jsme si předvedli, jak cca vypadají výsledky, tak já tady jako pořadatel soutěže můžu samozřejmě registrovat týmy předem. Nebo názvím tady nějaké týmy předem. Oblíbené Polanka, ženy a tak dále. Teď mám tedy už nějakou startovní listinu. Já jako pořadatel samozřejmě to startovní pořadí můžu během soutěže měnit. Nebo dejme tomu, že my na prezenci jako pořadateli přijede někdo, kdo si řekl, jo, hele, vidím soutěž, jedu tam, že jsem se nezaregistroval, neexistuje mi ani profil na portálu, tak já si jenom tady kliknu, že rezervovat a doplním si informaci, jo, dojeli mi tady, jak už ze zvířecího světa dám třeba, nevím, klokani. Dojel mi klokani, je to kategorie muži, uložím a už teďka i nezaregistrovaný tým na Ardetu můžu i pro ně dávat průběžné výsledky. Nebo tahle ta rezervace je pro ty pořadatele, že si může předem dát ještě předtím, než budou spuštěné rezervace, zarezervovat tenhle slot a tedy až se otevřou, tak budou týmy moci začínat od 1, potom až 3. Například. Tak, můžu jednoduše smazat a teď. Bohužel, teď není den soutěže, tak si to ještě upravím, aby jsme viděli, jak to funguje, datum konání. Datum konání dnes, dám to, teď bylo 16 hodin, soutěž nemůže začínat a dám třeba, že už tohleto by mělo být, jo, to už. Takže teď mi začala soutěž, ne, tady mám, jo. Ach jo, nemůže končit registrace po soutěži, přece to je nesmysl. Tady dám třeba 12, zatím nemusím přemýšlet. Furt něco špatně? Jo, tak jsem to teďka změnil. Tím pádem už mi probíhá soutěž a opět vy jako pořadatelé můžete si někam dát na soutěži televizi a už tady uvidíte. Jo, právě běží, nebo já jako jo, změnilo se datum soutěže, tudíž se změnil i název a link, protože se do toho propisuje datum, ale teď tohle vidí uživatelé. Nemůžu tady nikde nic editovat, měnit pořadí, nic. A tady tohle můžete teda někam na soutěži dát a bude tady, jo, mezi tím, co běží zebry, tak se budou chystat tady Hošťálková, potom Leskovec, Válská Polanka a podobně. Já když tady zapíšu čas, třeba 12, 13,
uložím to, tak všem ostatním nemusí si znova načítat stránku, se to automaticky zapíše a uvidí, jo, jaký je teďka průběžný nejlepší čas pro kategorii muži. Potom vidím, jo, jsem komentátor, chystá se mi hošťálkova, tady uvidím nějaký nejlepší čas, mají nadefinovaný týmový song, v detailu týmu uvidím, jo, minulou sezónu běhali Valašskou hasičskou ligu, nějak se umístili, jejich nejlepší časy za celou dobu je tady 15:22 na útok na 2B. A tohle může komentátor třeba využít. A takhle. Co bych pověděl, ale jo. Tímhle mám už aspoň jeden záznam, tím pádem můžou se generovat nějaké statistiky soutěže. Takže teďka se střikl pomalej pravý proud, tím pádem se asi dá očekávat, že pravý proud je pomalejší. Prostřiky, průběžné, zatím neplatné pokusy, takové zajímavosti. Pokud budete jako pořadatelé tisknout nějaké letáky na soutěži, opět nemusíte nikde na internetu hledat generátor QR kódu, tady si jednoduše stáhnete QR kód, rozmístíte to po areálu a kdokoliv na soutěži si jenom otevře telefon, naskenuje si QR kód, otevře se mu tady tahle soutěž, kde si zase koukne na výsledky, vidí, jaký je stav a nikdo nemusí, když vím, že já třeba jako člen Valašské Polánky vidím, jo, hele, pojďme na základnu, protože jsou před náma už poslední 2 týmy, nemusí jeden člen běhat tam a zpátky, aby tohle to zjistil. Tak. Takže tahle soutěž po videu ji zedituju, takže bude v neděli od 6. hodiny se otevírat registrace. Vy můžete zkoušet bojovat o první místo nebo o nějaké místo. Když náhodou vám někdo, dejme tomu, že byste bojovali s nějakým týmem o 3. místo a někdo tohle 3. místo zabral, tak vy se automaticky dáte na nejbližší volné místo, které je k tomu 3. místu. Takže tohle je k průběhu registrace na soutěž a založení soutěže. Co bych tedy dále zmínil, jsou moje soutěže. Tohle, jak už jsem předtím ukazoval, je nějaký sdílený kalendář, který kdokoliv je členem týmu, může si dát odběr na něj a bude se mu synchronizovat ze telefonu. Jak to funguje? Tady dole si dá jenom vytvořit export, nějak si to pojmenuje, telefon a dá si, za jaký tým chce, aby se to exportovalo, všechny týmy, jeden tým, tam si exportovat tým Zebra. Potom tady vznikne QR kód, většina telefonů už to tak má, že jenom naskenujete, otevře se vám aplikace kalendáře, dáte přihlásit k odběru kalendáře a hotovo. Já, abychom si to předvedli, jak to funguje na počítači, tak to později ukážu později. Dále. Jak už jsem ukazoval live výsledky, netýká se to jenom soutěží, je to i v rámci ligy. Takže pokud teďka vy jako tým se budete součástí nějaké ligy, teďka demonstrativně dejme tomu Valašskou hasičskou ligu a přidám tady tým Zebry, jsem to pojmenoval, Zebra, tak tým Zebra je přiřazený do ligy, tím pádem se automaticky jakákoliv soutěž je součástí ligy, dá tomuto týmu do kalendáře a uvidí, jo, nadcházející registrace bude pro Karlovice a v kalendáři, záleží jak si nastavíte upozornění, vám automaticky se synchronizuje, jo, dej si pozor, tady v tuhle hodinu bude registrace, upozorní vás to, jenom kliknete, v tom kalendáři kliknete, bude tam odkaz na registrační stránku a jak jsme si teďka předvedli, tak bude probíhat registrace. Pokud už jste nějak registrovaní, tak zároveň tam se potom vytvoří následující událost, kde bude i zmíněné jak startovní pozice, tak soutěž, tak i link na trať, kde si potom jednoduše kliknete navigovat vlastně na soutěž nebo navigovat téhleté trati a taky usnadnění kroku. Je tady možnost to používat
k plánování například tréninku. Ten, kdo je manažer pro ostatní členy, může tady dát, že vytvoří událost, budeme tomu říkat teda ty tréninky. A dáme, že den události dáme začátek každou neděli, dáme opakovat to týdně a nějaký konec třeba tohoto opakování dáme 5. Ve chvíli, kdy to uložím, tak se mi tady na neděle nahází tyhle tréninky a opět tohleto všechno se mi bude synchronizovat do kalendáře. Můžeme se tedy podívat. Jo, já jsem to nepředváděl za ten tým, takže mě se to synchronizovat do kalendáře nebude, ale jo, vytvořil jsem to za ten tým, pardon. Vypadá to stejně. Takže zobrazit exporty, skopíruju si odkaz a předvedu to tedy na tom kalendáři. Ve webu je to trošku složitější. Já musím tady přidat kalendář, přidat pomocí URL, vložit, přidat. V tenhle moment se mi stahuje aktuální nastavení, aktuální události kalendáře, přidáno. Teďka už vidím, tým Zebra se mi přidal do kalendáře a dám si zobrazit jenom tady události. A jo, tréninky. A tréninky, přemýšlím, květen, registrace, první kolo VHL, jak říkám, odkaz přímo na tu soutěž. Jo, dnešní událost, synchronizace většinou funguje trošku. My to tady teďka simulujeme, přeskakujeme to, jak by to probíhalo normálně. Ale když si kliknete na nějakou soutěž, dáte si, že vás, jo, jinak profil nesem dal odebírat. Když kliknu na nějakou soutěž, zajímá mě, chci tam je, tak si tam jenom sledovat, to si tady přidám, že to chci do kalendáře Zebra. A teďka zase všichni členové mého týmu, včetně mě tedy, uvidí v kalendáři událost na tu soutěž, na registraci, potom případně i, jak jsem říkal, tu startovní pozici. Když se vám to v kalendáři neobjeví hned, to se nestresujte, že to nefunguje, ono toho tak, mobil se nedoptává každou vteřinu, jestli došlo k nějaké změně. Mobil náhodně má nastavené, že jednou třeba za 40 minut, jednou za 30 minut, jednou za hodinu se doptá toho serveru, který tohle poskytuje, jestli nemá nějaké nové události, aby se zabránilo tomu, že třeba, nevím, 1000 zařízení se v jeden moment zeptá najednou. To by bylo trošku náročné. Takže tak, zrušit sledování. Tak, to je tedy k mým soutěžím. A vy jako pořadatel tady taky uvidíte mnou pořádané soutěže. Přidával jsem to do systému já, takže tady vidím celkem dost těch soutěží. Co bych zmínil dál? Jo, na hlavní stránce je jednoduchý proklik v den soutěže. Uvidím přehled soutěží, které dneska ten den probíhají. Sdílený týmový kalendář jsem zmínil. Náborový systém. O čem jsou tedy nábory? Já si můžu vytvořit inzerát, že třeba my jako tým hledáme člena, hledat tým. Tým Zebra hledá jo, já jako admin tady toho vidím hodně, trošku dochází ke zmatku. Já můžu dávat inzeráty jenom pro svůj tým, takže já jako tým Zebra hledám člena a hledám někoho třeba na pozici stroj. E-mail, na který mi budou chodit zprávy, když někdo bude mít zájem o tak mám přidat. Teďka to rychle jenom napíšu. No a vytvořím a uvidím. Jo, existuje tady inzerát, že někdo hledá člena. A zároveň to uvidím v týmech, že existuje tady tým, který hledá členy. O čem tedy to teďka bude? Od vytvoření 14 dní tady bude vyset inzerát, že nějaký tým hledá členy po 14 dnech, pokud tým, který to založil, nebo ten, kdo to založil, neklikne na prodloužit, tak se inzerát tam smaže. Předtím, než bude inzerát smazán, vám dojde e-mail, jestli náhodou nemáte zájem to prodloužit.
Já to teďka můžu smazat. A to by bylo, myslím, k náborům. Správa týmu, ligové tabulky. Jo, já jakožto člen ligy můžu i během té soutěže vidět, že jo, tady vidím týmy, které běhají ligu, tady i tady. A zároveň, když je nějaké kolo, nějaká soutěž zařazená do ligy a já, dejme tomu, že jsem pátý na startovní listině, ale jsem součástí nějaké ligy, tak tady po tom, co odběhnu, dejme tomu, že jsem první tým, který běžel v rámci ligy na téhleté soutěži, tak uvidím tady hnedka dopočítané body za první místo. A někdo mě předběhne, tak je z ligy, tak se posune moje bodování v rámci téhleté soutěže zařazen do ligy na druhé místo, body za druhé místo, ten další tým dostane body za první místo a takhle už během soutěže můžete mít přehled o tom, jaký je stav aktuální ligové tabulky. Tak. Na stránce ligy může vám taky majitel nebo manažer ligy dávat nějaké informace přímo pro týmy. Ve chvíli, kdy tady můj tým je zařazen do té ligy, tak vidí oznámení od manažera ligy, že mám si něco říct. Nejspíš ten vlastník ligy nezná z každého týmu nějakého člověka, tudíž tohle je prostředek, jak kontaktovat plošně všechny týmy. Takže já, abychom si to předvedli, půjdu do tady téhle kategorie, potom půjdu do ligy, budu si chtít vytvořit tohleto oznámení, dám test oznámení, jen pro týmy v lize, ahojte, tak zveřejnit. V tenhle moment já jako tým, který je součástí ligy, a člen týmu, který je součástí ligy, dostane oznámení, že je tady nové oznámení v rámci ligy. Tak. Můžete tady, ligový manažer vám tady může nahrát i z aktuální pravidla ligy. Doufám, že to je všechno přehledně dohledatelné. Jo, jak jsem říkal, soutěže jsou vázané na tratě, takže já, když chci jet tady na tuhletu soutěž, která dnes je, tak si tak vidím tady tlačítko navigovat, hnedka se mi otevře navigace a můžu jet na soutěž, nebo mě zajímá, jakého typu ta soutěž je, tak si to otevřu a vidím. Jo, trať není ve sklonu, je to diskutabilní políčko, já vím. Běží se na trávníku, náběh je asfaltový, je to trať na 2B, Cčka jsou do 42. Dále vidím, že jo, už tady probíhala nějaká soutěž, jo, dneska probíhá ta naše testovací soutěž, celkem bylo 6 startů, jaké byly nejlepší, po ukončení soutěže se tady objeví samozřejmě toho víc, ale teďka vidím, jaký je rekord tratí v kategorii mužů, nebo celkové rekordy. Ten, kdo zakládal trať, tady uvedl i, jo, když budete přijíždět, parkujte hasičská auta tady, parkujte osobní auta tady. A opět co nejvíce informací jednoduchou formou poskytnuto vám. To by bylo asi vše, co se tohoto jednoduchého používání týká. Ještě, jestli jsem na něco nezapomněl, ligové tabulky jsem zmínil, automatické propočty, sdílený kalendář, užitečná věc za mě, férové rezervace, předvedli jsme si, nemohl jsem zapsat další tým, dokud neuběhl čas, pokud bylo aktivované. A pokud je to aktivované před začátkem soutěže, tak to v prvních těch 30 minutách bych tady viděl, že je pozor, je tady ochrana rezervací. Teďka už od té doby určitě uběhlo víc jak půl hodiny, tak to tam nevidím. Co bych ještě tak, pověděl. Ligové tabulky, správa týmu, multijazyčné
Je to kompatibilní se všemi telefony, není to rozbitý design, vyhýbám se reklamám, žádné otrané vyskakovací okna by se tady neměly objevit a dokážu vám říct, že se objevovat nebudou. Soutěžní formuláře, jo, jak už jsem říkal, já jako pořadatel můžu na soutěži říct, že mě zajímá od týmu informace typu, jak se, co nám chcete říct, třeba, jo, nebo tohle políčko, že bude třeba povinné, uložím otázky a v ten moment já, když budu tým, který jede na tu soutěž, tak uvidím, jo, můžu tady vyplnit dotazník, otevřu si to, vyplním dotazník, uložím a kdykoliv v průběhu můžu ty otázky ještě změnit. Není to nezvratné, jako je třeba na Google Forms, pokud je tak zvolené a nejste přihlášení. Otázky může editovat kdokoliv, kterýkoliv člen uzavřeného týmu, jak už jsem zmínil, nebo pokud máte tým otevřený a všichni jsou manažeři, tak všichni to můžou editovat. Jo, tlačítko na sdílení na sociálních sítích. Je to jenom rychlý proklik na skopírování linku na tuhletu soutěž. Informace pro mě, kolik tam je týmu mužů, kolik tam je týmu žen. Zahájení průběh. Jo, ještě tak dobré, co můžete provést, je ještě v nastavení profilu, pokud jste neučinili třeba na začátku, můžete kdykoliv přidat nebo naopak odebrat Instagram, změnit si pozici, přidat si pozici, nebo změnit heslo, změnit e-mail. Najednou řeknete si, že už nechcete být SOS člen a změníte si, nebo ten export chcete zrušit nebo zase přidat, můžete i z profilu. Jo. Už to by mělo být vše. Jak jsem říkal, pokud se vám to líbí, budu rád za vaše ohlasy, nejspíš skrze Instagram, nebo tady, pokud jste si všimli, že něco se chová divně, nebo nějak jinak, než jste očekávali, dejte mi vědět. Pokud vás to zaujalo a chtěli byste mi s tímhle nějakým způsobem pomáhat, budu rád. A doufám, že se vám portál líbí. Tím, kdyby se začal používat, tak, jak říkám, SOS člen nebo nábory by dostali smysl. Jako. Takže děkuji a v případě dotazů pište. Mějte se, čau.